Tak zdravím vás, po druhé, u svého druhého mixu. Tenhle mix je u mě za další, ale to snad nevadí. Kytara taky není nová, takže zvuk není nejlepší. Hlavně nejsem žádný profesionál, tak snad na to budete brát ohledy. Thank you.
každopádně se omlouvám za chrastění, občas se to stává, ale snad se to líbilo. Díky.